Ať už si zavítal na tento video návod jakkoliv, vítej u výpočtu hydrostatického tlaku. Odebírej mě, protože tím pozbudíš a podpoříš chuť pro další činnost. Nejdříve si dobře přečti zadání, radši dvakrát než jednou. Pokud ti to může pomoct, podtrhni si v zadání, co víš, co znáš, co máš počítat. Jak velký tlak moře? Takže Tlak moře, protože je to kapalina moře, jde o hydrostatický tlak. Musel vydržet patiska Pius Navy 300 23. ledna 1960, když dosáhl dna Mariánského příkopu. Počítají s hustotou mořské vody 1024 kg na metr krychlový a s aktuálně platnou hloubkou v nejnižším místě Marianského příkopu 10994 m. Hustota různých moří se liší. Proto berme tuto hodnotu, ať už najdeš třeba v tabulkách nebo na internetu jakoukoliv jinou. Například mrtvé moře má hustotu přibližně o 200 kg na metr krychlový větší. Jakmile máš potrženo přečteno zadání dobře přístup k zápisu. Za úplný zápis, ve kterém jsou napsány všechny fyzikální veličiny ze zadání, včetně těch, které máš znát, jako je třeba tíhové zrychlení, nebo které si musíš najít. Někdy to může být hustota, a také co počítáš je jeden bod. Dobře se podívej, jestli jsou všechny fyzikální veličiny v základních jednotkách. Hloubka v metrech, hustota v kilogramech na metr krychlových, tíhové zrychlení v jednotce základní školní na kilogram. Není řečeno jinak, máme počítat v paskalech, je tu otazník, takže toto je úplný zápis. Základní jednotky nemusíme nic převádět, stačí nám vzorec dosadit a vypočítat výsledek za správně napsaný vzorec je jeden bod. Je úplně jedno, v jakém pořadí jsou, takže klidně může být pH se rovna H, G, Ro, G, Ro, H. Je to opravdu jedno. Pokud jsou tam všechny tyto tři veličiny v násobení, máš bod. Za dosazení velikosti jednotlivých fyzikálních veličin ve vzorci ve správném pořadí dostaneš taktéž bod. Pokud bys prohodil pořadí, například na prvním místě hloubka, ale dal tam velikost hustoty, už bod nezískáš. I kdyby s něho špatný údaj, špatně dosadil, ať už přepisem nebo při převodu, jde mi o správné pořadí. Za správný výsledek, jeden bod, jak vidíš, tlak je to obrovský. Pokud není řečeno jinak, jako v tomto případě, chci základní notky, navíc už to máme v zápise. Ovšem, při těchto velkých číslech je vhodné převést na vyšší jednotky. A tím pádem výsledek je zapsán v kratší verzi. Pokud tedy chceš, jsou za to dobrovolné, za tyto dobrovolné převody bonusové body. Tady má smysl převádět na Megapaskali. Nemá smysl, pokud převádíš na MegaPaskali, aby bylo třeba 6 desetinných míst nebo 5, jako v tomto případě. Takže zaokrouhli na jedno nebo dvě desetiná místa. Výsledek pokud je převod správně a není vyžadován, dostaneš jeden bonusový bod, který je nejlepší možný. Nezvedá horní hranici, takže snaží získat dobrou známku. Poslední, co musíš v tomto příkladu udělat, je napsat odpověď. Musí mít smysl, čtenář z ní musí poznat, co jsi řešil a k jakému výsledku jsi došel. Bez ohledu na to, jestli psal zadání nebo se díval na tvůj výpočet musí mít podnět a přísudek. Do odpovědi můžeš napsat převedený tlak v megapaskalech. Je to úplně jedno. Tak. Opět začni přečtením si zadání. Jak velký hydrostatický tlak působil na potápěče rekordmana, který se potopil do hloubky 150 000 mm? Počítej s hustotou morské vody 1024 kg na metr krychlový. Tlak uveď v kilopaskalech. Takže co víš, co znáš? Že máš počítat hydrostatický tlak, na pot, který působí na potápěče, ponořil se do hloubky 150 000 mm a hustota mořské vody 1024 kg na metr krychlový. Co tu není řečeno, je velikost a hodnota tíhového zrychlení. To si doufám stále pamatuješ napiš zápis a máš bod. Za úplný zápis všechny fyzikální veličiny, všechny mají svoji jednotku. Víme, co počítáš, za to je jeden bod. Pak se přesvědč, jestli všechny fyzikální veličiny jsou v základních jednotkách. Pokud ne, musíš převést. Milimetry nejsou v základní jednotka, převeď na metry. Tíhové zrychlení, hustota má základní jednotku, Výsledek si v kilopasklech, což není základní nutka, pak musíš převést ještě i výsledek. Takže nyní se pustí do toho převodu. Za každý správný převod jeden bod, v tomto případě jeden jediný převod v zápise, jeden bod navíc. Za správný vzorec jeden bod. V prvním řešeném příkladě jsem vzorec napsal ve tvaru PHSRV na HGRO, abych ti demonstroval, že skutečně nezávisí na pořadí, zapsaných fyzikálních veličin. Za dosazení velikosti fyzikálních veličin ve správném pořadí jeden bod. Hustota je nyní na druhém místě, proto její velikost musí být také na druhém místě. Za výsledek v základní jednotce, za správný výsledek v základní jednotce jeden bod. Za výsledek v požadované jednotce druhý bod. I kdyby měl výsledek špatně a převod dobře, bod dostaneš za převod. V případě, jako v tomto, kdy jsem napsal výsledek ještě v megapaskalech, což nebyla požadovaná jednotka, a ty ho přesto převedeš ten tlak, na megapaskali dostaneš bonusový bod. Za odpověď, která má hlavu a patu a čtenář se dozví vše podstatné, je jeden bod. Bod za odpověď uznávám jenom v případě, že máte nějaký výpočet, zápis, byť třeba chybný. Rozhodně nedávám bod jenom za to, že napišete odpověď. Bez čehokoliv. Jestli si troufáš, vypočítej některé z následujících příkladů. Když si troufáš hodně, spočítej všechny. Budu jenom rád. V některých zadáních mluvím jenom o tlaku, protože jde o tlak v kapalině, je tím myšlen hydrostatický tlak. Doporučuji ti všechny příklady nejdřív spočítat, a pak se to bude podívat na výsledky. Pokud by ti to nešlo, mrkni na výsledky rovnou. Třeba přijdeš na to, co musíš změnit, abys dosáhl správného výsledku. Naopak, může se stát, že bys měl výsledek a já se tady uklepl, já měl špatný, takže pokud mě přesvědčíš, že já mám špatný výsledek a ty mu čtáš dobře, dej mi vědět. Jestli budeš žákem naší školy, odměním tě. Čtvrtý příklad vypočítej v kilopaskalech. Zapomněl jsem to do zadání napsat. a Je to lepší mít v kilopaskalech. Hodně štěstí. Ještě mě napadlo u čtvrtého příkladu, že by se ti lísták mohl lišit v závislosti na tom, jakou hustotu benzínu najdeš v tabulkách. V mém případě to bylo 770 kg na metr krychlový. Jestli ti video návod k užitku začni mě odebírat. Pokud ti jenom neuškodil, lajkuj a pokud najdeš chybu, dej mi vědět. Díky za pozornost.